prvním kole hladký postup, dá se to tak říct? Myslím si, že jo, to první kolo bylo teda docela nervózní ze začátku, protože soupeř mě zaskočil rychlou hrou, takže než jsem na to našel recept, tak bylo 2-4 a pak teda jsem to vybojoval na 5-5 a v tiebreaku už jsem to otočil, druhý set byl trošku lehčí, ale měl jsem 5-2 teda, ale nedoservíroval jsem to a pak jsem musel bojovat zase až do posledního míče, ale už jsem si to pohlídal líp. Nakonec jste strávili hodně času, jaké to bylo zrovna těsně popolední? Pro mě je to docela nepříjemný, protože mám občas problémy s křečema v levém stehně, takže jsem musel pořádně zregenerovat, dal jsem si nějakou sůl s vodou, to mi pomohlo a teďka v tom druhém zápase už to bylo lepší, taky to bylo hodně lehčí, takže jsem rád. Jak hodnotíte průběh druhého zápasu? Druhý zápas začal jsem zase 0-2, vlastně hnedka mě breaknul a pak ale jsem se do toho zápasu dostal, dal jsem to na 5-2, 5-3, 6-3 a druhý set už byl jednoduchý, tam vlastně jsem ho hnedka breaknul ze začátku a pak jsem dal na 4-1 a pak soupeř už to vystřílel, takže v pohodě. Takže dá se říct, že se to lámalo už v prvním setu, zatímco druhý už byl jasnější. Já si myslím, že jo, jako tam on měl dobrý začátek, já teda jsem tam udělal pár chyb, ale potom jsem si to začal víc hlídat, přestal jsem víc kazit a to rozhodlo asi. Teď, když se podíváme k turnajům, který hodnotíte zatím v dospělých jako nejkladněji? Tak já zatím jsem těch turnajů teda až tolik neodehrál, ale zatím uhrál jsem teda jeden bod v tom Jablonci v zimě a to si myslím, že je zatím největší úspěch pro mě. Jak na ten turnaj vzpomínáte? Já jsem tam, abych se přiznal, jel vlastně s tím, že tam nemám vůbec co ztratit, protože to byl vlastně jeden z prvních futureů pro mě. Ale naštěstí se to hrálo vlastně na hodně rychlém povrchu, kde moje hra, nebo já si na tom povrchu dost věřím, takže jsem tam dokázal udělat tu kvalifikaci a v prvním kole potom jsem měl docela štěstí na los, protože ten kluk, co jsem s ním hrál, jako byl určitě jeden z nejlehčích, ale dokázal jsem to využít a pak teda ve druhém kole jsem smolně prohrál 6-7 ve třetím, no, tam jsem měl 5-4 v tiebreaku a bohužel trošku jsem se pokáknul a dal jsem 2 debly, no, takže, ale zatím si to ocením asi nejvíc. Právě na ten tiebreak nešťastný jsem se chtěl zeptat, tam to vypadalo hodně nadějně, jenomže přišla taková chyba, bylo to ještě třeba neskušeností? Asi jo, protože fakt tady s těma zápasama ještě nemám takový zkušenosti a jo, prostě nedokázal jsem to dohrát, no, ale to se stane prostě, no, bohužel někdo je silnější v té hlavě, ale zatím ještě na to nemám takhle, abych to mohl doservírovat takhle těžký zápas, no. Co hráči běží v hlavě v takovou chvíli, kdy se to vlastně láme úplně celý zápas? Tak je to těžký samozřejmě v té chvíli, když se na to podívám zpětně, tak je to prostě jeden turnaj, skoro o nic nešlo, ale v té chvíli je to strašně důležitý, je to vlastně střed světa v té chvíli pro mě a těžko se s tím něco dělá, no. Ale je potřeba si věřit prostě i v tu chvíli, navíc jsem měl vlastně 5-4, měl jsem 2 servisy, takže to byl vyhraný zápas, dá se říct, ještě na tom povrchu, kde ten servis je vlastně alfa omega. A poslední otázka, jaké je to hrát vlastně proti hráči čtvrté světové stovky? Jako je to určitě rozdíl než tady v kvalifikaci, kde jsou vlastně polovina těch hráčů, ještě ten bod nemá, ale jak říkám, tam na tom povrchu prostě se ty žebříčkový rozdíly mažou, protože tam jako když servírujete dobře, tak je velká šance, že budete slavit úspěch. No.